Ahoj, zdraví vás King u dalšího dílu ze hry Days, a to ze série Speciál. Máme tu 15. díl, druhý díl z druhého znovuzrození. Jinak k té 14. jenom rychlé poznámky. Co se týče toho perlíku, tak ten natěží 16 kamenů a 16 kamenů potřebujete na pec, anebo dva perlíky 32 kamenů a z toho uděláte základ pro vlajku. Potom, co se týče toho limitu, jak jsem mluvil o těch základnách, samozřejmě limity jsou 400 metrů od militarek, se souhlasem admina je ochoten jít na 300 metrů. A to samý platí u základen mezi hráčem, a já jsem tam trošičku zmatečně vysvětloval, v případě, že se hráči dohodnou, jemu to jedno, můžou mít základny hned vedle sebe. Takže a co se týče toho, co jsem sliboval, že budu hledat základnu jinde, tenhle ten díl bude o dlouhém a dalekém putování, prakticky to bude sestříhaný do pár minut, jenom tam uvidíte to nejzajímavější, co se dělo. A jak to všechno dopadlo, se dozvíte nakonec, nebo vám to na konci řeknu. A teďka jdeme na tu patnáctku, tak jdeme na to, co se tam děje. No, vážení přátelé, máme poledne, celkem slušný počasí, takže jsem se rozhodl dneska vykonat tu cestu velkou. A to je, my jsme tady, se běhneme sem dolů, přeplaveme a jdeme na místo, kam bych rád došel, a to je až sem. No, to jsem strašně moc zvědavý, jestli to přežijeme. Takže rychlá kontrola vybavení. Když se podíváme, čekejte, co to je bunda, já ji zavřu i batoh. Takže ve vestě veškerá munice, mám dvě zbraně, brokovnici a makorova pistoli, to je veškerá munice, kterou do toho mám. Do jiných zbraní munici nemám. Takže není co brát, a beru tady ještě papír na podpal a brousek na ostření chladných zbraní, pití, jídlo, léky, mapa, náhradní baterie, informace, zábava, dálkoměr, podpal. Na opasku máme nůž, další čutoru, v kalhotech chemický světla, nějaký hadry, vodku, kůru, ještě jeden brousek a čutoru, vody a jídla dost a rybářský pomůcky. Zkontroloval jsem všechno, mám buď ve stavu nepoškozené, úplně nové, nebo opotřebované, to znamená opravené. To, co si ještě musím vzít na cestu, ale šup, bezpodmínečně, to jsou věci na údržbu, kdybych žádný nenašel, musím mít kompletní vybavení, to znamená jeden čistič na zbraně, jedno na opravování kůží, jedno šití a jedna páska. Nemám úplně plnou, ale snad to bude stačit. Tak, máme přes půl staminy. To je teda všechno, co si bereme sebou. Ještě tady zaběhnu jenom. Vezmu si nějaký základ, tady jsem porozil strom, takže si ještě nasekám dřevo na cestu, abych měl, až budeme plavat, aby jsme měli co nejrychlejší přístup ke dřevu. Mám kůru s sebou, abych měl všechno vlhký, tak aby mi to chytlo. Kolik toho vezmeme, aspoň 3. Jasně. Tak. Nejde nám o tom najít věci, takže kdybychom našli něco vzácného, tak to vezmeme. Jde nám hlavně o to. Najíme se. Jde nám hlavně o to najít místo. Protože tady se z toho opravdu stal průchodák neuvěřitelný. Prakticky mi zbyl poslední kousek masa, jinak něco, já jsem tam měl asi 8 nebo 10 stejků, měl jsem tam 2 z ryb a všechno mě sežrali okolo jdoucí pocestný. Takže ono,
Odsuť pocuť. Nemám tady zavedený u sebe komunismus, ani náhodou. Najíme se. Napiju se, zbytek jim tady nechám. S tím, jak jsem naložil dřevo, mám stamina trošku horší, ale toho se později zbavíme. No a držte palce. Jdeme na to. Vyrážíme. Tam bych se mohl stát těm plecháčům. Jo. To je místo, kde asi rozděláme oheň, nic bližšího tady není. OK. Takže to vezmeme někde tady do vody. Nemám nic nepromokavého, takže bude všechno mokrý. Ale nevadí, počkáme, až se nabije stamina. Měli bychom to zvládnout celkem v pohodě. Abych to rád celý zvládnul na dvě zastávky. Jedna by měla být tady a jedna by pak měla být v jednom domečku na poloostrově, kde bychom vlastně měli nachytat ryby, doplnit zásoby. Tak jo, tady jsme tam, kde jsme potřebovali být. Super, doufám, že to dřevo nám bude stačit na ten, na usušení. Jsme našli krabičku řepíků, pokračujeme dál, super, to potřebujeme. A blížíme se k druhé zastávce, ale tady není konečná. Koukám, že nejsem ani zmrzlej, tak nevím. Sekirka, tohle to nebudu brát nic, já se nebudu zatěžovat. Jediné, co mě zajímají, jsou hřebíky. A teďka je otázka, jestli pokračovat dál nebo rozdělat oheň. Ne, rozdělám oheň, půjdu dál s pluskem, abych byl v bílém plus. Já jsem si tam sebral na pobřeží, abyste se nedivili, jsem tam našel u loďky. Jsem tam našel... tohle. Vodní pytel nepromokavej, to jsem si vzal kvůli tomu dřevu. To, že prázdný, to neváží skoro nic. Tak. Rozděláme oheň. Zahřejeme se a budeme pokračovat dál. Tak vyrazíme. Tak blížíme se k místu, který jsem vybral podle mapy jako možnou naší budoucnost. Jsem v částech ostrova, kterých jsem byl na mapě Naps, který jsem v životě nebyl. Doufám, že to není plecháč, protože ten by nás neochránil před... Co to je? Který by nás neochránil před magnetickou bouří. Pěkně blbě umístěný vlci. Tak to je dobrý book mapy. To jsem právě slyšel, že v těch
V dalších pasážích je ta mapa bugla a začíná nám sněžit. A jestli to je plecháš, tak je to pěkně v hajzlu, jakože... Ty vole, tak oni jsou tady, já jsem se le... Vlci a... Bohužel... Tady se to nedá, dodá se to zavřít. Je tu i ohniště. Tak to je hezký. Fuj, jsem se lék, ale tohle to není dobrý útulek nebo ubytování. Boxe nepotřebuju. Vlastně jenom jedinej. Na jednu stranu už takhle k vám přijde maso. Nic proti tomu. Ale přístřešek je to blbej, takže tady bejt nemůžeme. Já jsem se lek, zase vlk, a docela mě rapnu. Oni vůbec ty svině nevějou, nedávají o sobě vědět, což je hodně nepříjemný. Do prdele, ale proč mě to nestřílí? Ty vole. Ovázat rychle. Ještě nějaký, ještě tam. No, už mě ubejvá krev docela viditelně, samokrej. Takže já se budu muset vrátit tam, odkud jsme přišli. Tady teda ty vlci jsou docela zákeřní. Musím z nich jenom stejky. Jsem zvědavý, co bude ta další budova teda. Já jsem myslel, že až doběhnu baráku, že půjdu na ryby, ale to nepůjdu. Ale nevím, proč mě selhala ta brokovnice, musím se na to podívat v klidu. Jsem sice vlhký, ale zatím teploměr neukazuje modrou, tak je to dobrý. A já věřím tomu, že už začíná i sněžit, takže to by mě ani moc nepomohlo. Doufám, že brzo narazím na ten barák. A jestli to bude plecháš, tak je to konečná, už ho vidím. To zase naplecháš do prčic. Tak to je špatný. Tak to je tady blbě udělaný. No, to
je úplně to samé, co tamto. Ne, to je dílna, ta by nás ochránila, tak pardon, omlouvám se. To jsem zblbnul, hejte se kladívečko hnedka, jo. Jdeme na dřevo. Teďka je otázka, jak to udělat, protože máme tři prde... No vlastně nemáme, teď já jsem vyhodil to, ty stejky. No a vyrážíme na militarku, děj se vůle boží. Máme tady úplný kulový. Ale jinak teda všechno hodně slabý, bych řekl.
No a tím tady to střihnu, protože opravdu vás si nechci nudit tím, jak se zkoukáte, jak prostě běhám. Já jsem dokonce, protože jsem teda nějakých 6-6,5 hodiny v kuse, tak jsem ke konci zjistil, že už ani vůbec nemluvím, protože jsem furt držel tlačítkové. Jinak samozřejmě tady máme bejsku, přeplavání, tady jsme se poprvé sušili, stanoviště číslo 2, o kterém mluvím, to byl ten domek, druhý sušení, pak jsme běželi tady k tomu plecháči, ten se nám nelíbil, tak jsme pokračovali dál, to je někde tady, to byla ta dílnička, s tím, že tam jsem přespal a vlastně dal jsem vám tam titul, že se dál nic nedělo, že se vracím na stanoviště 2. On ještě předtím, než jsem přespal, to není pravda, já jsem ještě pokračoval až sem. A tady se taky opravdu nic nedělo, to jsem se už ani nezmiňoval. Prostě jsem to pak střihl rovnou, že jsme se vrátili na to stanoviště 2. Protože pak tady z toho stanoviště, že my jsme vyběhli nahoře, tady jsme dělali tu bejsku, nebo tu militarku. Tam vůbec nic nebylo, tam byl velký pár patron, jsme tam dostali úplný kulový. Já jsem se pak vrátil, protože byla válnice, tak jsem tam postavil přístřešek, vyházel jsem věci, já jsem měl od vlku nějaký kůže, to jsem tam všechno nechal, bych to nemusel tát. Pak jsem nakonec musel přespat, protože mě chytla elektrická bouře, tak jsem ještě ráno tu militarku udělal ještě jednou, úplně zase velký kulový, takže to tam už vůbec, teď vy tam vidíte, jak si tam upravuju po té první návštěvě takový ten mini samopálek, nebo co to bylo. A pak jsem vyrazil zpátky a ještě jsem se rozhodl, že zkusím udělat tu militarku, která byla opět ve Vánici, tam vlastně se to končí tou střelbou, tou brokovnicí a tady jsem udělal střih, protože tam byl úplně velký kulový, tam jsem nenašel vůbec nic. Pak jsem doběhl té válnice, tady jsem se sušil, musel jsem počkat, pak jsem přeplaval a běžel jsem zpátky. Protože jsem se rozhodl na základě této zkušenosti, že opravdu jednou, protože já jsem opět našel hřebíky, že jo, ale mám nic postavený, a kdybych zemřel tady na této dlouhé cestě, o všechno, co mám u sebe, bych přišel, neměl bych šanci, prostě začínal bych znova od začátku, tak jsem se opravdu z bezpečnostních důvodů stáhnul s tím, že až si tady uděláme zázemí, tak potom uděláme opravdu velký, ale velký výlet po těch městech. Jo. Jenom, já jsem se ptal, ještě jsem se potom bavil s Orvinem, co tam byl na serveru, tak on říkal, že vlastně tady asi nejzajímavější je ten Warren House, že tam se dá najít hodně věcí nastavení, tak tam určitě jednou vyrazím s tím, že to přeplavu a půjdu tady po silnici, rozhodně nepůjdu tady kolem přehrady. Jinak předpokládám, že tenhle ten camp, co je tady, tak jsem ho nechci dělat, protože předpokládám, že to bude to samé, co jsme dělali, tam bylo taky kulový. Jenom pro zajímavost, já jsem ještě ten den, protože večer jsem navštívil sousedy, než jsem šel spát, tam vlastně jsem získal vlajku, takže já vám to teďka pustím, abyste to viděli, jenom vás prosím, vás poprosím, já budu odpočítávat od 3, a řeknu 1, tak bude střih, takže nulu si domyšlete, ale hlavně mezi tím, jak začnu odpočítávat, si stáhněte zvuk, ať to máte na počítači, ať to máte v mobilu na sluchátka, ať to máte, stáhněte si zvuk, protože tam na té base ten začátek je šílený. Jo. Jenom v té hře vy jste viděli toho Walkmana, tak v ní tady existují takový radio magnetofony v té hře, prej ty takhle nahlas hrajou, nevím, jestli se dá štelovat zvuk, ty Walkmany jsou decentní, jo, ale takže opravdu připravte se na to, jo, prosím vás. Takže 3, 2, 1. Máme taky, jo, potem. Byli ze mě, tady ta. Hele, nebude vadit, jak. Jo, děkuju moc, ty vole, super, díky. To je kdo tady? Sice ho moc slyším, ale... Já to vypnu, já to vypnu, ať tak ukrává. Počkej, pojď sem, který ty seš, ty druhej? A my máš na zemi pozdrav, napíš se. No, dobrý pozdrav. Čau, ahoj. Jako ty vole, on normálně našel 100% vodku, to jsem ještě nenašel nikdy. Militarce u toho, u ne, ale ty pak ráda jak hovado. Dvě flašky tam byly. Ty vole. Říkám, alkoholiku rád.
Já normálně lítám 15 hodin potom po vlajce a nemůžu najít. Našel jsem fakt už úplně všechno. Už jsem čekal, že najdu i dámský vložky, ale... Tam, ty vole. Jinak prosím tě... Ano? Tady jsou kousek od tebe takový dva posedy s ohništěm. Ano? Tam bych si mohl postavit vlajku, nebo to je na tebe moc blízko? Ty vole, nevím, jak je to jeden. Ale... Já jsem se ptal Orvina, on říkal, že to je na domově hráčů. No hele, jako můžeš, mi to nevadí. Ale nedávej si bedny do těch posedů, až si tam neskurví spavn věcí, jo. Ne, vůbec. Já jsem teďka tady na tom kopci, jak je ta maringotka s takovýma těma dvouma boudama. Jestli víš, tady kousek od tebe směrem k militarce, když tady jdeš, jako když jdeš tady odsaď na ten a... Jo, myslíš, že je tam přístřešek odevřený s plotem, který má sudelnic a pak je tam hned vedle bouda. Jo, tak tam přesně jsem. Tam už mám asi 6 přístřešků. Tam by to možná by bylo i lepší, protože to nejsou zombíci, za druhý tam máš přístřešek připravený už s ohništěm a za další tam máš posed. By to bylo ideální pro tu vlajku. No ale já už tam mám polostavenou základnu pro vlajku, mám tam 6 přístřešků, mám tam základ pro strážní věž a 3 ploty. Ty udělej. No. Hlavně si zastav to ohniště, jo. To by to ideální. Jasně. Dobrý, ale jo. Ale nedávaj si věci do tomu, jak je ten sud, tak okolo se občas spavnou i řebíky, tak tam se nic nedávaj, jo, až si neskurví spavn věcí. Jasně. Tu vlajku bych dal trošku vedle, protože mě si jdej, aby se ti k ní nedostala, nebo chtějí sundat. Jo. Je to fakt ideální, no. Dobrý. Jo, a máš ještě kousek odsud máš šuter, který můžeš těžit na vlajku. Jo, super. Já udělám králíka. Ale tak moc děkuji a já běžím. Ptá, nikam nechoď. No. Teď je vole, piča kopiča. No, teď mám vodku a to já proběhnu úplně. No, pojď se nažrát, teďka tady máme vedle tohle pece máme dvě bedny. Tam jsou pečen, tak si ber a žer. No, nepoblíž díky. Hlavně. Tož vítaj. Čau. Ty jo, co to je? Zajčí jste? No tak zajíce jsem ještě neměl. Makrela nebo... Rybu jsem si chytil. Dávám míň. Jelena srnu jsem si ulovil. Ale já si ochutnám zajíčka, toho jsem tady ještě neměl. No a to je pro dnešní díl všechno. Návštěva proběhla přesně tak, jak má být, to znamená trošku se pojedlo, popilo, pokecalo. Jinak moje definitivní rozhodnutí je, že zůstanu tam, kde jsem, základna bude tam, kde jsem. Líbí se mi to tam, moc se mi to tam líbí. Vlastně já teď, když toto video připravuju, tak já už jsem začal stavět, takže... Samozřejmě se s tím peru, protože ten crafting vůbec neznám, nevím, jak se co dělá. Zkouším to a když na to nepřijdu, tak potom se někoho na chatu se zeptám, kdo je na serveru, ale naštěstí je to tak jedna ku jedný, že přijdu, nebo se musím zeptat. Ale říkám, doufám, že se vám to bude líbit. Ten díl, opravdu to putování, při představě, že by se mě mělo něco stát tam dole na jihu a pak se tam přemysťovat jako znovu zrozený. Ne, to byl blbej nápad, to si pak uděláme potom nějaký luxusní díl, velkou výpravu po těch místech, až budeme opravdu zabydlený. Takže, vážení přátelé, opět zase ta klasika, jestli se vám to líbilo, můžete dát like, kdo nemá odběr, může si dát odběr a jinak mějte se krásně, King se s váma loučí. Čau.